zást dalšího Minecraftu jo, já. Ano, vidíte zpět na Minecraftu, když jsem umřel, že jsem ztratil. A nestratil, mám tu. Tak, ano, jdu. To jsou furt ty stejný domy. Jenže když půjde tady. Cez. Nějaký ty lesy. Takže jo, že nějaký nový dům je. Jo. A patří Mirku svému. Takový mají dům. Mirku svém. Dvají čistce nějaký věci. A jsou pobíž tady. Takže to kolem mající stanice, je jeden dům. A je určitě k domů má hodně. Jo, tady trochu pokracíme soli. Jo, to jistý. Aspoň. To bude aspoň lepší. Buď ticho, dětku. Může být ticho, jen aspoň na hodinu, dětku. Ale začal, špiku. Tak. Můžeš být ticho? Jak já to nenávidím. Buď ticho, dětku. To mohou být další dům. Rozhodně tady mohu mít nějaký dům, kdyby den dědek nemohl mluvit aspoň. Otravnej. Tak ty jste byli. Kávy. Já jsem mohl sem dbát aspoň. Ví. Takže nejako ten dům bude, ale má to teďka hodně jako starší ideální, že to jako poblíž mýho naf města. Ale co už. Já myslím, že pokud tam krásně navazujou. Jo jo. To bych chtěl jako takový. Nevím, pospadej dům. No, to je jako upuštěný dům. To je tady každý, se jim přikáží. Aj, aj. Chyba. Tady se nej... Tak. Dej to střih, jo? No?
Kdyby to jako tak byl popojený. A. Soudce. Si mám, že ten tu střecha držet. Takže jsou nějaký jo, tyhle ty. Co takhle, takhle. O, jo, takhle. Překraje hezky, ne? No, se nám naučí ti, když je to takový upuštěnější, tak o zóně si chybě, jdete. No, ta, taková ta věcká sítí. A, jdete. A ten, ta patří sem. Buď ticho už! Buď ticho, dětku! Buď ticho už! Víte, jaký ten je jako trvnej, vychovanej, potravnej. To mi se to dáme do časem. Tak. Dočky to osvětují. Takže takovej po spřelej. No, svý zaost, to takový tím. Vidím, jak ty dveře. Jo, dřevěný jsem tam. Nebo železný? Jo, ne, železný. Poč ne. Jdeme stanovej. Jsem taky. Tak. No a koho ten bude, ten tady bude, ten je zase, jo. Ještě ten dům takový, jo. Že double čistka sem, captain table, jsem určitě postel. No. Uvidíme, tady je stejnci FNAFT. Takže dá už jako, jo. To je jako stůl na střechu. No a kdyby jen pomalý sak. Tak. Když mi taky pomohl sak. Nehlubu. Tak zase může jít. Může jít na hlubu. Je to nám tady dobu zruším, to je. Aby se zastavili za tu zlajnici. Takže je, a tuhle hlubu dá se už. A musím vlastně to video, kde jsem se dělal na fujka. Hm? To je já bylo zajímavý. Že? Že zajímavost je po mně jako achilová pata. Že prostě zajímavým být jako ten člověk, který prostě se na dalších způsobů vidí, jak ona ta komunita je. Jo. Jo. Prostě tak to je a tak to prostě bude. Já myslím, že ptát, proč jsem ptát točí.
Bože, co? Nebo co natáčet? Žijí z toho ani jenom jsem jdu? Tak já jsem v zubě, je to to, co jste tam napsali, jo? A jí se vidí, že já po... tu mafii, jako to. A jo, jako tady se vidí, jako lidí. Tak, dole by se měli. Ne. Zabarikarovaný, že i to je ta upuštěnější část. A se nachází hned za tím velkým městem. A je dobrý, že FNAF je takový jako upuštěnější, jo. Že jenom tohle ten dům, ale to je ten dům. Jo, že máš víra na koleje. Ty posílou kolem druhýho domu. Jo. Prostě. Jo, jdu kvůli výhru. Takže tohle je zdětková do nafic. Stojí. Stojí se. No a teď tohle je dětka, že? No a tu se udělám žbavku. Dětka tak už je. Ale že to je nějaká cesta. Ale teď jsem dětkovi. Vlastně. Za dětkovem. Tak, jsme tu. Vídejte stanici dětková. No, to je stanici dětkově, ale... Dětkové to se mi... Začíná dětkov. Bony, jo, tady, tady, jo, jich je nejvíc těch domů, jo. A YouTube, tam je něco, jako, si měli, tady, každý má různý jméno, to je, Kim Possible, jo, tady taky má nějaký dům. Jo, tady, každý dům, který tady je, má každý. Každý ten, kde jsem přišel. Jestli že tady jsou ještě některý, kde jsou, no, tohle je dětkov celý. Jo? Kdyby já mluvím server, tak ať, tady začíná dětkov i končí dětkov. A to je už je moje město. No vlastně není tohle je, co, Mitsumei, no, to je kousíček, no. To já tady přiběhnu a ukončím video. Můj se dotýká dostat, takže... Skvělý. Takže jo. Můj se furt dostat. A ujen se udešuje a zdím čas. Tomorrow.